Dobrý den, ahoj, posloucháte podcast Národního divadla Moravskoslezského. Od mikrofonu vás zdraví Vít Roleček a můj dnešní host, kterým je solista opery, basbariton Martin Gurbal. Ahoj Martine. Ahoj, dobrý večer. Martine, já se rovnou na začátek omlouvám za výslovnost tvého jména. Já jsem šílený Čech, který neumí vaše měkké L. To nevadí, já taky nemluvím úplně dokonale česky, takže to je v pořádku. Takže jak už jsem rovnou předznamenal, Martine, ty jsi Slovák, jsi narozený v Košicích. Ne? Jsem narozený na východním Slovensku, v malém městečku Lipany, zhruba 30 km od Prešova, ale studoval jsem pak posléze v Košicích, kde jsem začal svoji pěveckou kariéru v Košickém divadle a někdy v roce 2000 jsem začal jezdit do Ostravy do divadla, respektive v 2001 roce jsem zde nastoupil. Uměl jsi to vůbec někdy představit jako malý kluk, když se podíváš na malého Martina, že se dostaneš do Ostravy, že tady budeš žít? Byla někdy takováhle vize? No zhruba do nějakých možná 14-15 let jsem si vůbec neuměl představit, že bych měl vůbec zpívat. Mm-hmm. V nějakých 14 letech se to začalo nějak lámat. Začal jsem zpívat nejdřív ve sboru, v kostele. A mi říkali, že jako jsem talentovaný, řekněme. Takže bych měl jako nějak studovat zpěv, což vzhledem k tomu, že jsem chodil na gymnázium, pocházím z učitelské rodiny, ale faktem je, že jako strejdové a tetičky, a to, jako každý měl nějaké hudební vzdělání, dokonce jsme měli i 2 profesionály v rodině, hudebníky, takže tak nějak jsem si začal s tou myšlenkou pohrávat, respektive si s ní začalo pohrávat i moje okolí. A někdy v 16 letech jsem udělal talentovky na konzervatoř a začal studovat zpěv. A pak už jsem si uměl představit cokoliv. Jo? Ale do té doby, do těch 15 let zhruba, tak jsem si neuměl představit, že vůbec skončím někde v Ostravě, v nějakém divadle, že budu dělat nějaké umění. Vůbec, to mě ani ve snu nenapadlo. A měl jsi nějaké jiné sny, že jsi se, já nevím, snil o tom, že budeš veterinářem, zubařem? Spíš jsem se chtěl ubírat nějakým směrem, někde matematicko-fyzikálním, někde, nebo co mě hodně bavilo, jsou třeba zvířátka, ptáky, ornitologie, houby, prostě les obecně. Takže spíš jsem možná uvažoval něco o takovém, protože tatínek taky jako kdysi dávno předtím, než vystudoval pedagogickou, tak chodil chvilku na lesnickou fakultu, takže spíš jsem uvažoval tím směrem možná. Ty od vás z rodiny nejsi jediný, kdo vystudoval zpěv. No, ale já jsem byl první. Ty jsi byl první? No, samozřejmě, tak jako vždycky to někdo musí tu cestičku prošlapat, tak už je jako někdo v rodině, který prostě to nějakým způsobem začne, tak pak už se třeba zjistí, že i ten brácha nemá úplně špatný hlas, že ten taky mohl studovat zpěv. No, ale já jsem byl ten první, on začal studovat zpěv, kdy já už jsem vlastně končil konzervatoř, takže do toho po nějakých 10 letech vstoupila i sestra. Takže ve výsledku jsme jako Košickou konzervatoř skončili ze 4 sourozenců 3. Tvůj bratr je taky basbariton? Brácha je trošku vyšší hlas, on je spíš jako bariton, no. Takový tmavší bariton. No. A můžete se alternovat? Stalo se, že jsme se i alternovali, ale snad jenom nějaké menší roli. Většinou zpívali jsme několikrát spolu na jevišti, ale většinou to bylo jako v různých rolích. Každý jinou roli. A byl jsi takový ten hodný brácha, který tomu mladšímu radil, dával mu ty cenné rady do života? No, spíš nadával, ano, ale víceméně ano. Víceméně jsem se tak snažil jako mu pomoct, jako trošku v těch začátcích. Mě v podstatě nikdo nepomohl. Já jsem měl štěstí, že jsem natrefil na dobrou profesorku, která si mě zamilovala, které jsem připomínal jejího manžela za mladá. To byl takový basák košický, Juraj Šomoriaj. A vlastně já jsem jí tak jako trošku připomínal, že když byl Ďurko mladý, tak ano, tak ona si mě tak jako vzala po své křídla a pak jako byla na mě hodná a učila mě jako prostě po ostatních žácích jako docela řvala a na mě byla hodná. Maťo, ty už přes 20 let žiješ tady v Čechách. Stýská se ti někdy po Slovensku? Já říkám všude, že já jsem naturalizovaný Ostravák, protože vlastně většinu svého života žiju v Ostravě. Když si vezmu, že nějakých těch, řekněme, necelých 16 let jsem žil v těch Lipanech u nás doma,
pak 10 let v Košicích a teď vlastně žiju už 21 let tady, tak už jako většinu svého života, nebo nejdelší etapu svého života žiju v Ostravě, takže já se považuji za Ostravaka. A kariérně tě nikdy nezajímalo posunout se dál do nějakého dalšího města nebo do nějaké další země, protože přece jenom vy z opery je pro vás mnohem jednodušší hostovat v cizích krajinách. Popravdě řeknu, že nikdy jsem moc na to nebyl. Vždycky jsem rád, jako, já jsem takový domaset trošku, tak jako mě to nikdy nějak nelákalo úplně zas, jako to Česko, respektive ta Ostrava, i velikostně to město mi přišlo takové akorát. Jakož pocházím z toho malého městečka, tak třeba do Prahy bych se nechtěl přestěhovat. Měl jsem asi 2krát nabídku do Národního divadla, do angažma a 2krát jsem ji jako teda s láskou a úctou odmítl, protože už mě to nelákalo. Už prostě představa dojíždění od někud půl hodiny metrem a chození pěšky kilometry denně mě nikdy nelákala a prostě ta Ostrava mi přijde tak akorát. Pro mě maloměšťáka mi přijde už možná až moc velká, ale úplně zahraničí nějaké vzdálenější nebo nějaké evropské, třeba někde na západě. To mě taky nikdy až moc nelákalo. Možná, když jsem byl mladý, možná tak jako kolem 20 roků, tak možná člověk tehdy má takové jako sny a nějaké představy, že chce dělat nějakou kariéru. No, ale potom ho to nějak... Mě to nějak přešlo, tak jako do 30 jako mě tyhle jako choutky jako přešly, takže jako nějak... Takže nejsi kariérista. Ani bych neřekl. Rád si jako zaspívám v dobré společnosti s dobrým dirigentem, s dobrou partou solistů, s dobrým režisérem, dobrou inscenací rád udělám. A jelikož se to dělá docela dobře i v Ostravě, tak nemám nějakou potřebu prostě někde úplně vyjíždět někde daleko. Ale přesto si občas někde zahostuješ. Ano, občas si zahostuju, když si to bývalo častější, teď už jelikož i kvůli tomu, že už jsem starší, i když v tom našem oboru by to tak správně teoreticky nemuselo úplně být, protože ten basbaritonový obor, to jsou většinou starší role, kde se hodí prostě i ten zpěvák přes 50 nebo přes 60, i přes 70 není problém, protože ty role jsou většinou, když to tak řeknu, s jednodušším dětci, častokrát, jo, kmeti, veleknězi a různé takové postavy. I vzhledem k tomu, jaký je trend v současnosti s obsazováním mladých zpěváků, tak jednak je tam tenhle, jednak už jsem se trošku tady zabydlel a vlastně jsem si nabral i nějaké povinnosti mimo divadlo, že třeba učím na univerzitě, respektive na konzervatoři, takže už to není úplně jednoduché odjet někam na měsíc nebo na pár týdnů. A když nějakou nabídku dostanu, tak hodně vážím, jestli vůbec jako... Pokud je to někde poblíž, třeba ta Praha je taková jako ideální, že dneska ty pendolina tam jsou vlakově dobře dostupná, člověk může jezdit nahoru dolů, takže tam se třeba něco dá zahostovat, no... To zahraničí. A zahraničí jako stává se i teď, ale to jsou zase krátkodobé věci, že já hodně se věnuji koncertní činnosti a tahle koncertní činnost jako vždycky mě popravdě řečeno možná naplňovala víc, než i to operní jako zpívání na jevišti. Takže raději koncertuješ, než a je to i takové praktičtější, protože vlastně člověk vyjede někam na 3 dny, nebo v případě nějakého zahraničí, třeba i na týden, ale je to týden, nejsou to 4 týdny, nebo není to 7 týdnů. Jo. A kde nejdál, nebo kde na nejzajímavějším místě si koncertoval? Tak možná asi nejlepší koncert v životě jsem zažil, ale to jako z různých důvodů, ale i nejdál, tak asi v Tokiu s Metropolitan Symphony Orchestrem někdy v roce, já nevím, nějaký 2012 to asi zhruba bylo. No, to bylo takový, jako, že to je asi nejlepší orchestr v Japonsku a prostě příjemný týden strávený v Tokiu. A ještě navíc to bylo strašně příjemné, protože to byla glagolská mše, kde bas solo má asi 25 taktů, takže jako opravdu... Teď nepředřel ses, jo? Ne. A mohl jsi užívat Japonska. Ano, přesně tak. Ty jsi zmínil, že vlastně role basbaritonů jsou většinou dětci, nebo už to jsou otcové, hrabata. Nebylo to někdy demotivující, třeba zvlášť, když jsi byl mladý, že vlastně většina hlavních postav jsou tenoři,
a pro ten basbariton, pro ten bas toho tolik není. Takhle jsem nad tím nikdy jako prakticky neuvažoval nad tím takhle. Protože jako nevadilo mi zpívat prostě, protože jsou krásné role, jo. Třeba, já nevím, Velekněz Ramfis v Aidě, nebo Zachariáš v Nabukovi. A nikdy jsem nezáviděl tenorům, že tam musí s nějakou sopranistkou trávit 75% času opery na jevišti a zpívat milostné duety. Jako tohle jsem nikdy nezáviděl, hlavně ty role, ty tenorové jsou hodně těžké. A ty basové, neříkám, že některé jsou těžké, ale je jí tam spousta takových, co středních, nebo že člověk se až tak nenadří, jak ten tenor, který prostě dělá tu hlavní roli každý večer, když zpívá většinou. A i ta životnost těch tenorů je daleko potom menší, než u těch basistů nebo baritonů. Mm-hmm. Spíš takový možná praktický jako problém, který jsem vždycky měl, hlavně když mi bylo 20 plus, řekněme do těch 35, pak se to začalo lámat, už se objevily šediny a tak, takže už to bylo v pořádku, ale do těch 35 to bylo vždycky věčné líčení, stříkání na bílo vlasu, vousů. Je nějaká role, která byla přelomová, kdy jsi se tak jako potkal, že už si nemusel hrát toho staršího, ale už jsi řekl tak a teď to jsem vlastně já. No ani nevím, to těžko, protože i v tom mladším věku třeba, když mi bylo, já nevím, 30 nebo 32, 33, tak jsem se dostal k rolím, jako je třeba Mephisto ve Faustově a Markétce, kde právě ten Mephisto je jedna z mála rolí těch basových, který vlastně nemusí být starý. Jo. To jako ďábel může být různého věku. Jo. Takže když jsem to dělal jako 30letý nebo 30letý, nebo nevím, kolik mi bylo, tak to mi tak jako příjemně sedělo. No. Spíš ten kecal, třeba ten kecal se tak se mnou jako táhne celý můj, anebo celý ne, ale nějakých těch 20 let mé kariéry, tak jako z prodané nevěsty, tak ten kecal třeba byl tak, že když jsem s ním začínal někdy lehce po roce 2000, tak jsem byl nalíčený, nabělený kompletně. A teď už, když jsem ho dělal před rokem, tak už mě nikdo nic nelíčil, černou linku pod oko a hotovo a můžeš jít. Postava je hotová. No. Posloucháte podcast Národního divadla Moravskoslezského, dnes s operním solistou Martinem Gurbalem. Martine, máš ještě role nebo období nebo okamžik, kdy potřebuješ radu od někoho a případně za kým jdeš o tu radu, o tu profesionální radu? No, abych byl takový jakoby upřímný, tak jako asi pro ty rady moc nechodím, což je i možná vidět, ale jako snažím se nad tím pracovat nějakým způsobem sám. A samozřejmě dobré rady, cenné rady nám zpěvákům dávají veškerý naši kolegové, se kterými se o tom vždycky častokrát a různě bavíš. Nemálo rád dá i dirigent, podle toho, v jaké opeře. Častokrát i dirigenti rozumí i tomu zpěvu docela dobře a dokážou i poradit, neříkám, že úplně technicky, ale prostě vědí, co chtějí, jakého výsledku chtějí dosáhnout, jaké kvality tónu a nějakým způsobem se tě snaží nasměrovat, takže člověk se minimálně zamyslí nad tím, že co mám dělat, aby to tak bylo, jak to on chce a co dělám špatně, nebo takže tak nějak tak. Mm-hmm. A v neposlední řadě jako dobré je pro zpěváka hodně, když i učí, protože když studentovi chceš předat nějaké informace a nějak ho naučit zdařile vytvořit nějaký kvalitní tón, tak častokrát samozřejmě mu to i předvedu, anebo snažím se předvést a pak si řeknu, a proč tak vlastně jako nespívám? Jako, že snažíš se jako předvést tomu vyučovat sám sebe. No a při tom vyučování toho studenta najednou pochopí, že a proč já to tak nedělám? Po něm to tak chci a já na to kašlu a člověk se nad tím zamýšlí jako průběžně celý život. No. Výborně, to jsi mi rovnou odpověděl na moji otázku, v čem tě učení obohacuje, protože ty krom toho, že jsi tady na jevištích Národního divadla Moravskoslezského stvárnil desítky rolí, tak už několik let učíš i na Ostravské univerzitě obor sólový zpěv. Martine, máš nějaký zaručený recept, jak pečovat o své hlasivky? Ne. Zaručený recept jediný je prostě, když člověk je hlasově unavený, mlčet, nespívat, dát si třeba jedno pivo,
ale jedno, že ten B vitamin z toho piva taky není špatný na ty hlasivky a prostě nespívat, šetřit. Nejhorší, co je, když je člověk hlasově unavený a musí do toho zpívat. No, tak to většinou to potom ten další den je to ještě horší, pak ten další den zase horší a když to tak až nakonec přijde čas, že se ta hlasivka, ten sval že už se to tak jako dostane do takového stádia, že pak fakt musí člověk na nemocenskou a být doma 5 dnů a nedělat nic. My spolu v divadle Antonína Dvořáka sdílíme šatnu a mě vždycky fascinuje, když spolu hrajeme Traviatu, takže vlastně to představení skončí a ty ne, že by si řekl, mám hotovo, odspíváno, dneska už mlčím, ale v tu chvíli, po tom konci, ty začneš zpívat, vytahuješ různé árie z jiných oper. To jako zase občas stane, že člověk jako takový, jako, je takový rozespívaný z toho jeviště, tak si ještě chvilku jako pospívává na šatně, jo. Mám takový blbý zvyk z Košic, ještě s kamarádem, se kterým jsme jako spolu sdíleli šatnu právě, tak jsme vyřvávali, on byl tenor, tak jsme vyřvávali pravidelně ještě půl hodiny po skončení představení. Ale po té traviatě to jako vůbec nevadí, to člověk ani není unavený, protože ta traviata opravdu tam nějaké velké zpívání pro mě jakoby není. Jo. Ty momentálně zkoušíš inscenaci Manon hraběte de Grieho. Jaký bude hrabě de Grie? No, měl by to být, otázka, jestli se mi to povede takhle uhrát nějakým způsobem, měl by to být vlastně takový cynicko-ironický člověk, který vlastního syna vlastně odtrhne ho od jeho lásky, od té Manon, zavře ho, aby prostě na nic zapomněl, ten se mu vzbouří ve výsledku, ten syn, uteče do kláštera, a on je vlastně na něj naštvaný, že vlastně nemá pokračovatele toho rodu. Měl by to být takový cynik, ironický. Jak to uděláš? Jak to jde dát do toho hlasu? Máš na to nějaký čudlík, nějaký šuplík? Do hlasu to je těžké, protože jednak je to francouzsky a my, jelikož tady nikdo francouzsky pořádně nevládneme, ale máme vynikajícího učitele, pana dirigenta, který jako teda je rodilý Francouz, tak ten se snaží nám prostě nějakým způsobem říct přesně správnou výslovnost, to je jasná věc, ale k tomu i tu intonaci, protože tam je hodně prózy. Ono to samozřejmě nikdy dokonale nebude, ale no, tak ani divák to nepozná, protože taky v tom hledišti taky nebude úplně 90% rodilých Francouzů. Takže takhle balamutíte diváka. No ne, jako snažíme se, samozřejmě co to jde a každý podle svých sil. A protože to není jednoduché, vy jednu operu zpíváte v němčině, druhou v italštině, třetí ve francouzštině, další v češtině. To je taky náročné přepínat mezi těmi jazyky. Ne? No, není to úplně jednoduché. No. Ta italština je pro nás taková, čeština samozřejmě je jako nejbližší, to je tam s tím jakoby tady v podstatě nemá nikdo nějaký velký problém. A ta italština je pro nás nejbližší, protože v té je nejvíc těch oper. Nejhorší asi, co jsem zažil, když to můžu tady dát k dobru, tak když jsme tady dělali v Belu Bartóka hrát Knížete Modrovouse v maďarsky, no, tak to bylo úplně pro mě. Ač pocházím z východního Slovenska, ale spíš severního. Z jihu nepocházím, takže maďarsky neumím nic. No. Martine, tvoje žena Marcela je sboristkou v opeře, dokonce vede jednu sekci. Máš nějaký tip, jak si udržet spokojené manželství, když se denně vidíte v práci, denně na jevišti? No, tak zase, že bychom se tak úplně denně viděli v práci, to zase jako není úplně tak pravda, protože jednak oni spoustu mají těch zkoušek jakoby na sborovém sálu. A my třeba zkoušíme jako solisté nějakou operu už s režisérem někde na zkušebně. To je zase jako, že bychom se vydali na zkouškách a na představeních furt, tak to taky není jako úplně... Jako, samozřejmě jsme často spolu v divadle, ale to je jenom výhoda prostě. A já jsem někde v jednom tvém rozhovoru narazil na to, že ty si doma nespíváš, za to ona neustále. No, to je trošku takové. To je předmět sporu. Já doma, předmět sporu úplně ne, ale já třeba doma jako málo kdy, opravdu, když mi teče do bod a potřebuji si něco naučit a vím, že už jako na to mám málo času nebo tak občas ty noty vytáhnu i doma a prostě dívám se na to, ale ne, že bych jako úplně cvičil, jakoby zpíval naplno, spíš se učím nějaké noty, intonaci, rytmus a takové věci, jo.
Když to ona jako ráda si zaspívá doma, no. Ale už to má tak nějak, už máme to tak nějak zažité, že vychytané, že ona zpívá hlavně, když nejsem doma, no. Tak jako to já vlezu do vchodu dolů a už slyším, jak ze 4. tam se ozývají, tak... Bude i vaše dcerka operní pěvkyně? To netuším, já bych byl rád, kdyby dělal něco jiného, tak prostě ono to je celkem i náročné povolání, potřebuješ na to spoustu štěstí a hlavně v případě jako toho, že je prostě děvče. Kdyby byla kluk, tak jako to bych možná ještě tak, přece jenom ti kluci to mají v tom operním zpěvu strašně, jako proti těm děvčatům strašně, o dost jednodušší takhle, ne strašně jednoduché, ne. Samozřejmě musí umět zpívat, ale u těch ženských je konkurence jako daleko větší. Člověk musí mít štěstí, musí mít dobrého pedagoga, musí mít i ten talent samozřejmě, musí být muzikální. Prostě to se musí sejít tolik věcí dohromady, že v některých povoláních podle mě je to daleko jednodušší. Martine, já na tebe vím, že jsi vášnivým houbařem a tak moje otázka zní, už rostou? No tak co vím, tak nějaké houby už rostou, samozřejmě oni rostou houby jako průběžně celoročně, ale takové ty jarní houby jsou smrže a ty vím, že už tak jako průběžně po republice nebo na Slovensku, že jelikož jsem v nějakých těch houbařských skupinách na Facebooku, tak vím, že to tam už roste, ale já jsem spíš takový jako podzimní houbař a letní. Já neraději chodím, i když prostě je fakt, že v letě to za tolik nestojí, protože ty houby rychle napadnou ty červíky, takže to je jako trošku boj s časem, kdo dřív. Kdo z koho. Ale nejradši úplně chodím na houby prostě na podzim. No. Na podzim to prostě tam jsem ochotný denně, když mám volno, tak... Hned po zkoušce vyrazit. No, po zkoušce nebo brzo ráno. Už je večerní zkouška, tak brzo ráno. A odpoledne jsme doma, stihnu to ještě vyčistit, nakrájet. A co z nich nejradši vaříš? Popravdě nejradši je rozdávám. Já jsem takový zásobovatel, mám spoustu kamarádů, kteří mi, máš ještě nějaké sušené a nedoneseš mi ještě sklínečku. Prostě to tak jako nějak rozdávám a samozřejmě to i do vývaru kuřecího prostě za hrst sušený vždycky hodím. Martine, díky, že jsi k nám přišel. Díky za rozhovor. Já děkuji za pozvání. Od mikrofonu se loučí Vít Roleček.